Čau, já jsem Alex a to, co vidíte kolem mě, je dolní oblast Vítkovice. Dneska tady nejsme kvůli festivalu Colors of Ostrava. Dolní oblast totiž představuje jeden ze symbolů proměny Ostravy z průmyslového města v moderní metropoli. Právě takové proměny měst a celých regionů na sociální geografii hodně zajímají. Sociální geografové totiž zkoumají svět kolem sebe a rádi ho mění k lepšímu. Působí na katedře sociální geografie a regionálního rozvoje Přírodovědecké fakulty Ostravské univerzity. Učím a s kolegy realizuju různé výzkumy pro města a regiony. Třeba to, co tady držím v ruce, je nová koncepce rozvoje kultury pro města Ostravu. Ještě před pár měsíci jsem byl taky student, který bojoval se zkouškami a zápočty. Proto ti můžu říct, jaké je to studovat na naší katedře. V oboru ekonomická geografie a regionální rozvoj jsem se prakticky hned našel. Což bylo dáno tím, že na naší katedře je spousta výborných vyučujících, kteří se studentům skutečně věnují a umějí zaujmout. Co mě však na studiu geografie zaujalo nejvíce, bylo to, že jsme se nevěnovali pouze studiu teorie. Naučili jsme se spoustu věcí do praxe a tudíž se nemusíte bát o své budoucí uplatnění. Na naší katedře se naučíš, jak připravovat strategické plány, řídit projekty, nebo také, jak realizovat výzkumy, které potom využívají místní samosprávy. Také tě naučíme v geografických informačních systémech a rovněž jazyková průprava je poměrně bohatá. Nabízíme angličtinu, němčinu, španělštinu a spoustu dalších jazyků. Jazyková průprava se ti bude určitě hodit. Naše katedra nabízí řadu možností výjezdů do zahraničí za studiem. Já sám jsem třeba strávil rok studia v německém Bonnu. Byla to životní zkušenost, ze které dodnes čerpám. Na naší katedře taky pořádáme řadu zahraničních exkurzí. Můžeš se tak podívat do takových exotických zemí, jako je Azerbajdžán, Arménie nebo Rwanda. Docela slušný výčet, ne? Můžu ti slíbit, že s titulem od nás se ve světě rozhodně nestratíš. Máme absolventy, kteří pracují na ministerstvech, samosprávách, univerzitách, ale také velkých firmách. Pokud by tě zajímalo navazující studium, tak nabízíme obor udržitelný rozvoj a trh nemovitostí. Nejdůležitější však je, aby tě studium bavilo. U našich vyučujících vždycky budeš mít dveře otevřené. Je tedy jedno, jestli tě zajímá rozvoj měst nebo periferních regionů. Vždy najdeš někoho, kdo se ti bude věnovat. Zrovna jsem na střeše naší přírodovědecké fakulty a to za mnou je Centrum Ostravy. Studium není jenom o biflování, takže určitě oceníš, že veškerá kultura a zábava je v docházkové vzdálenosti od naší fakulty. Pokud vnímáš svět kolem sebe v souvislostech, tak své místo u nás určitě najdeš. Zájemci o bakalářské studium určitě budou rádi, že bereme bez přijímaček. Budu se na tebe i s kolegy moc těšit. Ahoj!